Vítám vás u sledování zpravodajství televize Odra. Zima už je za dveřmi a tak opět začala topná sezóna. Teploty okolo bodu mrazu nás nutí vyhřát si své domy a byty. S vytápěním je spojen také věčný problém znečištění ovzduší. Na vině nejsou jen průmyslové zóny, ale také občané topící například nevhodnými palivy. Právě takovéto meteorologické stanice zjišťují mimo jiné i stav ovzduší. My se právě nacházíme ve Studénce 1, je 11. prosince něco po 15. hodině a stav ovzduší je v našem městě podle dat Českého hydrometeorologického ústavu na stupni číslo 2, tedy dobrý. Situace se ale může změnit doslova z hodiny na hodinu. Aktuálně vysoké koncentrace škodlivých ovzduší jsou vždycky způsobeny nepříznivými meteorologickými podmínkami, to znamená teplotní inverzí a slabým prouděním vzduchu nebo bezvětřím. A za takových podmínek se škodliviny v ovzduší špatně rozptylují, hromadí se v zádržné vrstvě uzemského povrchu a jejich koncentrace narůstají. Zhruba 1/3 obyvatel České republiky žije v oblastech s překročenými imisními limity a 2/3 lidí jsou vystaveny nadměrné koncentraci karcinogenního benzopyrenu. Nejhorší stav ovzduší je v Moravskoslezském kraji. Smogové situace nepříznivě ovlivňují také náš zdravotní stav. Kašel, dušnost a únava jsou klasickými příznaky chřipky. Mohou být ale způsobeny nadměrným výskytem smogu. K léčbě tak nepomůžou žádná antibiotika. Doporučují se pouze ozdravné pobyty. Pokud je člověk dlouhodobě exponován smogu, tak dochází k rozvoji většinou tedy astmatu u mladších lidí nebo chronické obstrukční bronchopulmonární choroby u lidí starších a dospělých. A tyto choroby sami o sobě vedou k zhoršení kvality života a samozřejmě i ke zkrácení jeho délky. Některé škodliviny, které jsou v tom smogu přítomny, mohou způsobit i rakovinné bujení plic a průdušky a samozřejmě vstřebávají se z těch dýchacích cest a může být onemocnění nádorové i v jiné lokalizaci, ale typické by byly ty průdušky asi. Emise znečišťujících látek velmi negativně působí na ekosystémy, ovlivňují vodní režim a snižují druhovou biodiverzitu. Nadlimitní koncentrace přízemního ozónu snižuje produkci zemědělských plodin a zhoršuje zdravotní stav lesních porostů. Velkou měrou se na kvalitě ovzduší podílejí také občané z kotlina tuhá paliva. Abyste se vyhnuli zbytečnému znečišťování vzduchu, který dýcháme, měli byste dodržovat několik základních pravidel, například nespalovat odpadky, pravidelně provádět revize, čistit kotel i komín a další. V případě, že některá z pravidel porušíte, může se stát, že vás například jeden z vašich sousedů nahlásí městskému úřadu. Ten pak stížnost předá dále na odbor životního prostředí v Bílovci. Pokud vám bude prokázán přestupek týkající se znečišťování ovzduší, hrozí vám pokuta až do výše 50 000 korun. V současné době Ministerstvo životního prostředí dokončuje střednědobou strategii do roku 2020 zlepšení kvality ovzduší. Zde se objeví nová opatření a nástroje ke snížení vlivu zdrojů, které se v některých lokalitách významně podílí na znečištění ovzduší. Strategie, na které aktuálně pracujeme, bude předložena vládě ke schválení v příštím roce. Už v této době probíhá omezení prodeje kotlů první a druhé emisní třídy a od roku 2018 bude možno koupit pouze kotle s minimálně 4. emisní třídou. Informace o aktuálním stavu čistoty ovzduší najdete na stránkách Českého hydrometeorologického ústavu. K dispozici je také mobilní aplikace Smog Alarm, kterou spustila obecně prospěšná společnost Čisté nebe. Do roku 2007 fungovala u vlakového nádraží nepřetržitě hlídaná kolárna. Na to ale město ročně přispívalo zhruba 400 000 korun. Proto se předchozí rada rozhodla o ukončení hlídání kol. Jen pro zajímavost, dříve kolárnu využívalo průměrně 43 cyklistů denně. Potom v rámci zlepšení úrovně přestupního terminálu studeneckého byly v rámci této akce vybudována dvě stanoviště pro umístění kol. Ta jsou bezplatná a jsou vedle budov nádražních. Jedno je u hlavní budovy a jedno u Bíloveckého nástupiště. Nové kolárny v prostoru nádraží jsou nepřetržitě hlídány kamerovým systémem. Pozemky bývalé kolárny se rozhodli zastupitelé prodat. Podle našich informací chce v budoucnu nový majitel na této parcele postavit dům. V neděli 14. prosince zahraje v Dělnickém domě Tamburešský orchestr Brač svůj vánoční koncert. Čeká vás večer plný kolad filmových písniček a klasických skladeb. Začátek je v 18 hodin.
Základní umělecká škola Jana Amose Komenského pořádá 16. prosince vánoční koncert tanečního oboru. Od 17 hodin v Dělnickém domě vystoupí žáci tanečního oboru a hosté z Janáčkovy konzervatoře a gymnázia v Ostravě. Na Zlatou neděli 21. prosince proběhne tradiční vánoční jarmark. Nebude chybět stánkový prodej, domácí zabíjačka a prodej vánočních stromků. A to vše u hasičské zbrojnice od 8 hodin. Každoroční vánoční sešlost v pekle a neb přehlídka nových svetrů a ponožek proběhne 24. prosince od 21 hodin a 30 minut tradičně v klubu Peklo a 26. prosince od 21 hodin to můžete rozjet s DJem Paulem Dakterem ve sportovním centru Zimák na tradiční diskotéce. Čtvrtého prosince proběhlo druhé zasedání zastupitelstva města. Zastupitelé měli na programu 17 bodů a některými se budeme v následující reportáži blíže zabývat. Jeden z bodů, kterým je zastupitelům každoročně předkládán, je vyhláška o místním poplatku za komunální odpad. Dobrou zprávou je, že cena v příštím roce zůstává ve výši 540 korun za osobu, ale vše se může změnit. V tuto chvíli by bylo hodně předčasné hovořit o tom, jestli se něco změní nebo ne, protože nás jako občanů se to bude týkat zejména v oblasti likvidace biologických odpadů. Není zatím prováděcí vyhláška k zákonu a my víme, že biologické odpady, trávu, když to tak řeknu obecně, ve městě likvidujeme určitým způsobem. Je možné, že novela vyhlášky bude spočívat v tom, že tento systém do vyhlášky a do povinností nás občanů jenom zahrneme a nic se nezmění, ale říkám, je to hodně předčasné, protože nejsou zatím stěžejní informace, jak na přípravě těch změn pracovat. Zastupitelstvo si odhlasovalo i pravidla rozpočtového provizoria pro první měsíce roku 2015. Znamená to, že město hospodáří v určitém režimu, protože neschválilo rozpočet do konce roku. My jsme ho neschválili proto, protože jsme se s ním chtěli detailně seznámit, rozumět mu. Chceme ho schválit v únoru příštího roku. A rozpočtové provizorium je vlastně to, že v lednu budeme hospodařit 1/12 provozních nákladů roku 2014. Na posledním zasedání padla i informace o stavu předání provozu podtlakové a gravitační kanalizace v části Butovice od současného provozovatele na městský úřad. Dále musíme dohodnout s provozovatelem kanalizační sítě zasobování teplem v Setín nějaký způsob fungování čistíren, jak nové, tak staré, která je v jejich majetku. Bude to velmi složitý proces a bude trvat celý příští rok a pro pracovníky městského úřadu to bude v prvé řadě spousta práce, ten majetek k provozu od jiného provozovatele řádně převzít. Zastupitelé projednali a odsouhlasili termíny konání svých řádných zasedání v příštím roce. Těch bude celkem 5 a na to první se můžete přijít podívat do velkého sálu městského úřadu 12. února. Je tady sportovní servis. Nejdříve se podíváme na základní školu Butovickou, kde ve středu 10. prosince proběhla tradiční soutěž žáků ve skoku vysokém Studénecká laťka. Soutěž byla podpořena grantem města Studénky a zúčastnili se jí žáci celkem ze 3 škol. Soutěž Studénecká laťka se letos konala už po 14. Tentokrát se jí zúčastnila Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka ve Studénce, Základní škola Butovická a Základní škola z Bílovce. Soutěž byla rozdělena do 4 kategorií. Z každé školy je přítomno maximálně 16 žáků, 4 v každé kategorii, mladší, starší, děvčata a chlapci, tudíž 16 dohromady. Soutěžící se na Studéneckou laťku připravovali poctivě a cíle měli vysoké. Někteří trénovali také doma. My tam máme taky takovou jak kdyby laťku a tak to taky tak přeskakuju. Já bych skočit 125, ale skočila jsem 115. My máme takový v Bílovci kroužek atletiky, no tak tam trénuju. No já bych chtěl skočit 150 cm. No dneska to vidím možná tak na tu 120.
Nejvýše nakonec vyskočil David Horvát, který překonal hranici 160 cm a vyhrál tak v kategorii starších chlapců. V kategorii starších dívek byla nejlepší Daniela Nohlová se zdolanými 135 cm. Z mladších dívek nejlépe dopadla Nikol Steinová se 125 cm a ve skupině mladších chlapců zvítězil Václav Štekl. Ten vyskočil 1,25 cm vysoko. Další sportovní soutěž, kterou základní škola Butovická plánuje, je druhý ročník brandballu. Ten proběhne v červnu. Hokejisté o víkendu odjeli na zápas do Kopřivnice. Utkání, které se až do konce poslední třetiny vyvíjelo pro Studénecké Dobře, nakonec skončilo jejich prohrou. O výsledku rozhodl 20 vteřin před koncem třetí části kopřivnický Michal Chvostek. Kopřivnice vyhrála nad Studénkou těsně 5-4. Ve stolním tenise o víkendu soutěžilo jen Studénecké Bčko. To nakonec se soupeřem z Frenštátu pod Radhoštěm remizovalo 9-9. Premiérové zpravodajství je za námi, přeji vám pěkné prosincové dny.